Vende, chci vás pozvat na speciální koncert do Náměště nad Oslavou do Zámecké jízdárny 25. září od 19 hodin. Speciální dvojkoncert mojí kapely Petr Bende and Band a Romana Horkého s Kamelotem. Domov bez zámku, hudba pro pohodičku, kavárna pohodička a tyto dvě kapely vás zvou na benefiční koncert, na kterém nesmíte chybět. Těšíme se na vás. Ahoj.